Zeptám se tě na jednu věc. Bojíš se tunelů? Těch černých, hnusných, osamělých tunelů? Jo? Tak seš zbytečný srap. Já se jich popravdě bojím taky. A víte, proč to všechno říkám? Protože dneska si tady zahrajeme Roblox hru, kde tenhle tunel bude. Než začneme, tak se chci omluvit, že budu mít možná červený oči. A nebo že budu hodně mrkat. Mám totiž něco s očima, měl bych nosit k počítači spíše tyhle brýle, ale vypadám teď jako nějaký učitel. Víte co? Mám si nechat? OK, proč ne? A ještě předtím nezačneme, tak určitě kupujte. Počkej, to není můj merch, protože můj merch najdete na netupir.store a nebo nahoře v kartách. Máme všechno doskladněno. Mikiny, trička, řetízky a tyhle krásné nálepky. Tak si kup něco hezkýho na sebe. Díky. A ještě napište tohleto jméno, co má právě dnes svátek, dolů do komentářů. A já vám dám srdce, ho zajde vlak. Ne, oni jsou všichni na kolejích, je zajde vlak. Ne, oni jdou do toho tunelu. Aha. Oh my god. Ježíš, to bylo moc nálazné. Já jsem slekl blbýho vlaku. Tak si to trošku stišíme. Train Country Station. O, oh, tak jsme v Texasu. Iha! No jo, jak začnem? Co je tohle? Tady si můžeme něco koupit? Mašinka to máš? Ne, ne. Víte co? Prostě jdeme do tunelu. Oh my god, wait. Tady je žrádlo. Kámo, tyhle donuty, ty jsou nejlepší. Už jede další vlak, my jdeme do tunela. Jsme tady. Už jsme v tunelu? Nemůžeme nikam jít. Teď tu jsme zavřeni s těmihle týpkama. Tady je strašně moc lidí. A já je zkusím pozdravit. Hi, how are you? Sakra, nikdo mi neodpovídá, ani tady nemám kamarády. No dobře, ale už začneme nebo co? Teď jsem si něčeho všiml. Já mám pořád vánoční svetr. Modní policie, to bude za 500. Oh my god, co to mám na sobě? Já to nechám. Myslím si, že jsem se krásně převlekl. Mám v tom pořádný chlapský prsa. Já se zblázním z téhle hry dříve, než vůbec začne. Už tu čekáme 10 minut a opravdu mi dochází trpělivost. Už to dokonce všichni lívujou. Oh my god. Oh my god, ono to už konečně začalo. Tak to je, už tady je vláček, nevím, co máme dělat. A za náma je Tomas. Tam to je opravdu Tomas? Já jsem nevěděl, že tady bude. OK, musíme přes to nějak zdrhnout. Ale jak? Můžeme nějak přeskočit? Oh my god, já jsem moc široký. Teď. On je za náma. OK, asi tady budeme skákat, bude to nějaký obíčko nebo něco a budeme zdrát před tím Tomasem, co je za náma. OK. Ty krásy, oni jsou všude Tomasové. Co tady dělaj? Není to už docela mrtvej mím? Oh my god, hořící vlak, cože? Kam on tam furt je, já musím rychlejc. Můžu nějak běhat? Oh my god, OK. Co dál? Co se bude dít? Oh my god, ufouni. Vítejte v míru. Asi nemáme stoupnout na ty kaňky, paráda, dobrý. Já jsem takhle skončil? Já jsem čekal 20 minut na začátek hry a skončím za 2 minuty hry? Za chvilku zavolám moji pravou kamarádku. Jo, ne, popravdě jsem slabý jako papír. A teď budu čekat. Už mě to nebaví. Dalších 20 minut. Konečně tu jede vláček a za náma konečně jede Tomáš. Haha, čau Tome. Zase se vidíme. Teďko to musíme projít. To zas tak těžký nebude. Fakt ne. Aspoň doufám. Musíme koukat jen na hru. Uslyším Tomáše za náma. To není dobrý. Musím spadnout, ale já přes ty lidi nevidím. To si děláš. Já přes ty lidi nevidím, chápeš? Dobře, teď jsem si založil vlastní server, kde už budu sám a nebudou mi vadit ty lidi. Oh, finally. Oh my god, ale honem. Nebude to tak těžký. Nesmí jít moc pomalu, ani moc rychle. Bacha na Tomáše. Tak. Huh. Hlavně klid. Přece nejsem tak špatný, ne? Kolo čtvrté. Nebo páté? To je jedno, teď se budu snažit. Dobře. Letím, běžím, vzlítám. A teď to musím přeskočit, prosím. Ať nespadnu netka na prvním. Já musím opatrně. Oh! Tak jo, první challenge je za mnou a teďkom tady jsou hořící a rozbitý vagony. Tyhle jsme předtím nedali, že? My jsme předtím skočili někdo dolů. Nebudu se dívat dozadu schválně. Bacha na ufony. Maga, co je tohle? To byl ufoun? To byl neviditelný ufoun? Prosím už ne. Au, až mě stoupili ruka. Pokus číslo 568. Prosím, kámo. Zase jsme tam, kde jsme byli. Oh my god. Finito a běžím dál. Jsem zase u ufounu. Prosím, ufouni, nechte mě. Jo, tady je ufoun totiž. Aha, hop, to jsem zvládl. Perfektní. Teďkom bacha přes koleje. Oh my god. Co to je za koleje? Tady. Yes, dobrý. Je daleko. Wow. Co mám dělat? Oh, já jsem se docela lekl. Kámo, jak mě takhle může vylekat Tomáš? Oh my god, on je blízko. Wow, a co je tohle? Teď mi blbě, sakra. Oh my god, nech mě Tomáši, já vím, že jsi za mnou. Já poběžím jenom dopředu. Oh, už to je normální, doufám, že tady mi nebude zas Tomáš. Žádný lekačky? Ne? Tady to nějaký moc prázdný, ne?
Oh, já jsem viděl, že tady bude. Na mě si nepřijdeš, Borče. Ok, co je tohle? Asi se to nesmím dotknout, jinak to vybuchne, nebo co? Radši se to nebudu dotýkat. Počkej. Dobrý. Já jsem moc široký, sakra. Ono to fakt vybouchlo. Další kolo! Tak jdeme, teď jsme začali dobře. Pardon. A jdu na dřívka? Hořící vlak? A ten mi je úplně jedno. Nic mě nezastaví, ani ty, ufoune. Tak běž? Běž, ufoune. Vypadni. Tak, parej. Přeskákáme všechno. Hop. Tak, teď mě nelekne. Ha, strašně vtipné. Jdeme dál, mě nic nezastaví, nic. Teďko mám pevnou mysl. Dobrý, Tomáš je úplně daleko. On není ani za mnou. Prošel jsem to abstraktní umění, nebo co to vlastně vůbec je? Bude tady za chvilku další lkačka, nic mě nezajímá. Ha, vtipné. Tak jo, a teďkom bacha na barely. Fakt musím dávat bacha, sakra. Plus. Ale já jsem takový moc široký, já si budu muset zkusit jinýho avatara. A co tady jako? Oh my god, to není úplně lehký. A Tomáš je za chvilku za mnou. Dobrý, další boxíky. Oh my god. Jo, já jsem dál než předtím, prosím, dojdu až nakonec. Nakonec asi ne, ale kde mám jít? Přes ten vlak asi nemůžem, půjde na druhou kolej. Co? Počkej, co? Co? Proč nemůžu projít? Kámo, proč nemůžu projít? Haló? Proč nemůžu projít? Ne! Nech mě projít, kámo, WTF? Proč nemůžu projít? Můžu, dobrý. Haló? Oh my god. Další vlak jede. Ty krásu, proč nás to zdrželo? A zas nemůžu projít. Už můžu. Oh my god, další vlak. Co se tady děje? Já teď nevím vůbec, co se tady děje v té hře. Tady se všechno kazí. A proč je teďkom Tomáš strašně blízko? Hej, tahle hra je proti mě. Ona mě trolí normálně. Normálně mě vytrolí až na měsíc. Kde je Tomáš? Doufám, že je daleko. Hello. Oh my god, není daleko. Není daleko, vůbec není daleko. Co je tohle? Oh my god, zase něco. Au, stop, zase. Co to je? Nějaká galaxie, oh my god, WTF. To dopředu? Co se tady vůbec děje, to je úplně psycho. To je úplně psycho. Proč tady nějaký sníh, nebo to je moje mysl? Tak se cítí teďka moje mysl, úplně random. Proč slyším déšť nebo něco? Nebo nějaký šum? Dobrý, ale jsem sakra daleko. A Tomáš je taky docela daleko. Může mít tudma? Doufám, že nás to nestopne. Nestopne, nice. To nebyl déšť, to byl tenhle vodopád krásný. No tak tady to je krásný. To mi zvedlo náladu. Koukejte, jak to tady vypadá. Krásná příroda, no to je hezký. Ty stromy sice vypadají jako houby, ale co už. Tak jo, další tunel. Zase jdeme do tunelu. Běžíme dál, už nás bolí určitě nohy, kámo. Ta moje Roblox postavička, tam musí zažívat peklo. Tam vidím bílé světlo. Doufám, že nejdeme jako umřít. On je docela pomalej, to je slabok, já se tady i zastavím. Radši ne. Nebudu stavit, jenom chviličku. Světlo, what? A proč ten Tomáš je ještě víc creepy než předtím? A co se teď stalo? Já to vyhrál? Dobře, jestli to chápu správně, tak jsme to asi projeli. Asi to je celá hra. Schválně, to mě teda fakt zajímá. Tak jsem si dělal nějaký video a tam je ještě takový speciální konec, který jsme neviděli. Tam se prý ten Tomáš má zabít. Hele, já budu tak drsný, zkusím to ještě jednou a chci vidět ten konec, co jsme tam měli mít, protože já chci vidět, jak se ten Tomáš pořádně rozbije, zničí a prostě už nebude nikdy mezi živými. Teda on nikdy nebyl mezi živými, ale chápete, jak to myslím. Zkusíme to ještě jednou. Rozbije se? Wow. Tak jo, Tome, to máš za to, že jsi mě chtěl zabít. A přesně tak, jak jsem se rozloučil s tímhle Tomášem, tak se rozloučím i s váma. Ne, že byste umřeli, ale chápete. Tak jo, určitě si tuhle hru zahrajte i vy, máte ji dole v popisku, sledujte mě na Instagramu a TikToku. Kevina od teď můžete sledovat na Instagramu taky, protože má vlastní Instagram. No a já se těším do dalšího videa a vy mějte krásný zbytek dne. Účet, prosím.